noviny přináší. To trošku posuneme někam jinam. My tady nejsme takový ten ranní pořad z televizi, jak tam Sama doma. Tam sama doma se dostává, když někdo přijde a tady je tohle natáčka, prýsíka a kolečko. My jsme tady ten podcast začali dělat trošku jako, mělo to mít a možná i politický podtext, ale v takové té, ne ve smyslu politiky, ale ve smyslu nějakého rozvoje země, myšlenek. Takže teďka tohle šinek na tu sama doma, jo. Snídaně. Dostal jsem tu nabídku a odmítl jsem ji, protože... Taky tam lásky a točinky a pojďme se pustit něčemu většímu. Tady padly slova cizí, sprostá slova typu inovace a tady bylo něco vysoké školy a rozvoje. Jaká je teda situace u nás, jako jsme v tomhle konkurenceschopní, jsme světoví lídři, nebo někdo nám někde utek, nebo... Ano. Já to taky rád používám, ale všeho moc je někdy moc. Prostě ano, tiskne se to, teď se řeknou takové ty bombastické příklady typu atomová ponorka, jo. Ale prostě běžného posluchače, kterého zajímá, kolik peněz má peněžence, je mi úplně jedno, jestli si to tisknou na ponorce nebo ne. A troufám si tvrdit, že na ty ponorce je taky celkem jedno, jak je to drahý, protože oni to potřebují. Takže je ty standardní technologie, kterou si koupím tady v Kovomatu. Jo. Prakticky ano, už se z toho stala z těch stolních tiskáren už je dneska komodita, kterou si koupíte na Alze. Ale já to řeknu jinak. Pamatujete si za covidu, když nebylo nic, jak nám chyběly štíty a masky? Tak tenkrát... Ty přesvědky na míru. Jo, já jsem taky tisknul speciálně lékařům, kteří měli filtry, tak na ty potápěčské masky jsem jim udělal speciálně jako nástavec mezi tím filtrem a tou maskou. A tehdy se ukázalo, jako kdyby mocná je ta technologie v tom, že vy jste schopni někde vyrobit něco, co je tam právě potřeba. Takže vy vyrábíte v tu chvíli, kdy je to potřeba, tam, kde je to potřeba. A dělali jsme sami, když jsem pracoval ve firmě, která prodávala 3 tiskárny, dávali jsme nabídku, my jsme byli schopni tisknout ty štětičky, jestli si pamatujeme, kterým se dělal výtěr z biokompatibilního materiálu a byli jsme schopni prostě na relativně banální tiskárně dostupných chrlit desítky tisíc denně. No, to, že to potom vyhrál někdo kamaráda s kamarádem a bylo to nějaký jako na vatě a skončilo to úplně někde jinde. Čili jako kdyby ten 3D tisk, berme ho tak, že je to jedna z technologií, které umožňují s poměrně nízkým prahem vstupu, umožňují komukoliv přinést, vyrobit něco zajímavého. Takže on vlastně jako kdyby umožňuje začít něco vyrábět, aniž byste za sebou museli mít fabriku, aniž byste si museli zaplatit nějakou formu a podobně. Takže v tomhle ta technologie, vlastně představte si takovou tu decentralizaci, demokratizaci výroby. No, já nemám rád tady ty silný slova, ale tady jako to sedí jako zadeček na hrneček. Já vždycky hrozně reaguju. Takže... Jo. Já jsem realista v tomhle, ale opravdu to fungovalo. A během toho covidu vlastně se pro tu obecnou veřejnost najednou ukázalo, jo, my tady máme toho fandu za rohem, co tiskne ty štíty, běž tam, kup to vodně, jo. Ukázalo se vlastně, jak i ta běžná stolní tiskárna, která prostě 15 000 tenkrát stála, když si ji složil, byla schopna dělat ty základní věci, jo. I technologie, kterou všichni řekli, to je pro hobíky. Najednou pomáhala lékařům v nemocnicích, protože k ním se to nijak jako jinak nedostalo. No, ale pardon, jestli jsem nalétal na to, tak jsme dali to. To je jasný, to jsme jako svěděli, ale jestli z toho vypadne něco, tohle nám jako usnadňuje život, co se tady bavíme. A jestli z toho 3D tisknu vypadne něco, co to lidstvo pošune řádově někam jinam. Když si zkonstruoval první integrovaný... Už vypadává. 3D tisk umí vyrobit věci, které žádnou jinou technologii na světě vyrobit nejdou.
jsou to velmi složité věci, části motorů, jsou to speciální lékařské jako díly, přípravky, i ty kloubní náhrady. Jsou věci, které žádnou jinou metodou na světě nevyrobíte a vlastně v tomhle nás to jako velmi posouvá, protože vy jste schopni vyrobit, já to řeknu na nějakém příkladu, který prostě prošel médií, vy jste schopni vyrobit tu samou součástku jako konvenční výrobou o polovinu lehčí. Ona teda vypadá spíš jako kdyby vyrostla v lese, než kdyby ji někdo vysoustružil, má takové podivné bionické tvary, ale vemte si, že zase řeknu příklad z praxe letectví. Letadlo kolikrát za svoji životní dráhu odstartuje, přistane. Každý 1 gram, o který se ušetří, je obrovská úspora třeba na tom palivu, který se spálí nad náma a podobně. Takže když najednou můžete mít díly, které jsou s poloviční hmotností, přitom vydrží úplně přesně to, co ty, tak je to úspora prostě, kam se člověk podívá. Ale Už musím být tam zpátky ještě na že když jsem teda mluvil o tom hobby tisku jako doma teď, které to věc nás si navedl, tak možná bych posluchačům přiblížil i tu cenu, co tady zmiňuješ, že když jsem tady řekl tu cenu toho základního materiálu, který je teda v řádu 100 korun, a když jedno se bude 300-500 korun za kilo, tak může teda normální člověk si to jako dovodit z toho, když si držím třeba to kolečko a řeknu, že váží, já nevím, 50 třeba gramů, takže tím pádem opravdu je to vlastně jako 20 ceny, to znamená, je to těch takových 10-15 korun za to vytištění, nepočítám teda energii, nepočítám opotřebení tiskárny, ale prostě takový to hobíka, aby měl představu, když tisknu, tak opravdu třeba si vlastně můžu zvážit takhle na můžete váze a říct, když budete mít nějakou starou retroamerickou ledničku, na který vám tiskne to krásný madlo a vy si řeknete, jo, mi to tady Fanda za rohem na té tiskárně za 200 vyrobí, tak on vám to za 200 nevyrobí, pokud teda není váš kamarád, protože on bude muset mít nějaký skener, na kterým to naskenuje. Jo. Nebo bude muset být konstruktor, který to zkonstruuje v aplikaci, která ho stojí desítky tisíc ročně, bude to muset obětovat několik hodin svého času, takže i u těch levných tiskáren ta cena je mnohonásobně vyšší, než když to koupíte vyrobený prostě v té 2 milionové sérii. Takže nepředstavujme si, že by 3D tisk jako on zlevňuje spoustu věcí, ale není to tak, že jeho vždycky je zatím lidská práce. Mně by o to nešlo, já bych to řekl z druhé strany. Cena je jako jedna věc, důležitá, ale tady padly jako i věci letecké prodisy a podobně. Jak je to tady s homologací, s pružností, pevností? Já jsem strojař, původně. Jasný. Takže prostě, když to dám do tryskového motoru, tak od toho chci nějaký mechanické vlastnosti. Mě asi rozdíl tady vytisknout pásek na hodinky. Rozhodně. Tam už si na první pohled vidím, že to nebude moc jiný pásek, než tady ten můj. A to ještě pořád je polutovat, to ještě pořád to lepší, ale když mě praskne pásek na hodinky, tak možná ty hodinky ještě někde chytnu, jo, nebo... To je to nejdražší na té... Jo, je pásek na hodinky a rozdíl je základní konstrukční jednotka v deškovém motoru. No. Všechny tyhle výtisky jsou podle těch nejpřísnějších norem kontrolovány, to znamená kontroluje si porezita, tam musí být opravdu 90,998 a podobná hustota. Takže to vlastně ty top technologie výrazně zdražuje. Jo? Takže když to řeknu zase příklad z praxe, ten letecký motor, kdy místo těch 120 součástek to vyrobím 3 tiskem najednou, je extrémně drahý. Ale když spočítám, že mě to ušetřilo všechny ty procesy, které se tam nekonaly, ještě to mám kvalitnější a co je nejúžasnější, že třeba v samotném plášti toho motoru vedou kanálky na ohřívání paliva, když jde do motoru a chlazení toho motoru, což žádnou jinou metodou nešlo, my jsme to ukazovali i tady v Brně na veletrhu, tak vlastně to je jako kdyby ta výhra. A my dokážeme dělat věci, které tu dřív nešly a tím vlastně si jako kdyby ušetřit a naopak i jako zvednout tu spolehlivost těch věcí. Jo, ale musí být ten mindset, že musí být ti lidi, kteří to vyzkouší, udělají se certifikaci materiálu. Že jo, když jde materiál do člověka, udělat certifikaci je extrémně náročný a podobně. A navíc u toho 3D tisku ten materiál prochází tiskárnou, takže ten materiál na začátku může být certifikovaný jak chce, ale pokud se někde kontaminuje po cestě, nějakým mazivem nebo něčím,
tak by to bylo k ničemu. To znamená, teďka před Vánocem má všichni si tisknou vykrajovátka na těsto a to je něco, co by vám nikdo neměl prodat, protože to nesplňuje potravinářskou normu, protože jak jsou ty vrstvičky toho tisku, tak ty bakterie samozřejmě tam zůstanou, takže moje taková prosba, jestli si teď někdo tisknete formičky na těsto, bezbarvý materiál a po vykrájení vyhodit a příští rok si vytisknete nový, hlavně to neumývejte, neskladujte. Jo, takže to jsou takové věci, ale my jsme se tady dotkli tématu, co ty děti, jak jsme vepředu nebo vzadu a úplně jsme to jako přeskočili. A my máme tady obrovský štěstí, že v Česku je jeden z posledních výrobců stolních 3D tiskáren na světě, který ho ještě jak to říct, My jsme limitováni, když použijeme jména. Tak párové Brůšové zaměstnávají v Česku a teda nově i ve státech asi 1300 lidí a do dneška vyvíjejí, původně začali těch 3 stavebnic 3D tiskáren, ve vší skromnosti dneska vyrábí tiskárny, které už míří i do průmyslu a vlastně jestli 95% toho hobby a toho prosumer trhu už je dneska Čína za posledních 5 let, tak oni jsou jedni z mála, kteří jako kdyby se ještě drží. A jako je to těžký, protože když sem do Česka přijde čínská tiskárna a vy spočítáte cenu jejich součástek, tak cena těch součástek je dražší než ta tiskárna vyvinutá se softwarem, která vám sem přijde. Protože Čína, a je to možná použiju ten přirovnání k těm elektroautům, Čína prostě ten trh zafinancovala, řekla, že to je strategie, čínské firmy se můžou poprat, která vlastně dobude všechny světové trhy. Oni jsou jako plní dotací, takže oni to můžou nabídnout, navíc ty součástky tam mají a pozor, oni jsou velmi šikovní. Jejich tiskárny umí to, co jako konkurence třeba v Evropě, ve Spojených státech mnohdy neumí, nebo s tím přijdou první. A vlastně je to obrovský nebezpečí strategický pro nás, protože vemte si, že vy nahrajete model nějaké součástky do 3D tiskárny, která jde přes jejich cloud, úložiště a jako to já nechci podsouvat jako nic, že by někdo měl špatný záměr, ale prostě ten tvar té součástky někam odchází. Takže už je i varování, už i z Národního bezpečnostního ústavu u nás, varování prostě používejte tiskárny, které opravdu jsou třeba od evropských výrobců, kteří jdou odepnout od sítě, protože co se může stát u elektroaut i stejně u těch 3D tiskáren, ve chvíli, kdy pár výrobců ovládne trh, tak ten trh uzavřou a budou si diktovat úplně jiné ceny. Jo, takže tady jsme jako, je to geopolitická věc. My tenhle téma jakoby známe, až někdo se opravdu třeba, když třeba k IT a technice, tak většinou vidí to nebezpečí, aby možná rád to posluchačům víc přiblížil, aby jako každým byla jasná ta realita, protože jsi to řekl ještě tak hezky jako diplomaticky, ale ta realita je vlastně taková, že přiznám, že i já tu levnou tiskárnu jsem pořídil a byla vlastně jenom za 200 €, takže vlastně strašně levná, 5000 korun řádově. A samozřejmě první se ptal na připojení na moji Wi-Fi. Já jsem teda připojil, že chci využívat všechny ty jako služby a nemám doma jako nic, co bych jako na té Wi-Fi chtěl tajit nebo musel tajit, nebo bylo to nebezpečné z nějakého dalšího důvodu před případem zneužití. Takže jsem si toho rizika vědom, ale i tak je to samozřejmě jako špatně. Ale jenom zdůraznit to, co říká, že jsem si s tím potkal i spoustu našich třeba obchodních partnerů, že se s něčím prostě pracuje a ve chvíli, kdy ano, i ten technik něco vyvine a teď ten prototyp na tom bude tisknout, tak vlastně dneska už není ta otázka o tom, jestli to někam unikne, ale jak má tisk na té čínské 3D tiskárně, tak už je to nahratý na server prostě v Číně. Musel by něco sofistikovaně to blokovat, sofistikovaně není to tak příliš sofistikované, ale musel by minimálně na firewall nastavit nějaký pravidla, trošku si jako uvědomit, co kam jde, nějaká komunikace omezit v té síti a takhle. Rozhodně. Ale potom jako ten člověk řekne, dobře, já to do té tiskárny budu nesit na flešce, to ta tiskárna taky umí, takže odpojím od sítě. No jo, ale vy to vkládáte do toho softwaru, který připravuje ten tisk a ten je na síti. Stejně tak jako vy občas tu tiskárnu chcete připojit k síti, protože ona si stáhne nový firmware, to znamená, že vy získáte nové možnosti. No, ale ta tiskárna v tu chvíli komunikuje. A tak dneska se to jako velmi intenzivně řeší. Ten český přístup právě díky pánům Průšům, kteří jako velmi na tom staví a i na ostatních teda mizejících evropských výrobcích 3D tiskáren je
To jsou tiskárny, které jsou vyvinuté v Evropě, postavené v Evropě, jdou třeba odpojí od sítě a ještě ta fleška může být zaheslovaná, ale uvědomme si, že oni bojují s tím, že prostě jejich tiskárna v Česku vyrobená prakticky cenově vůbec nemůže konkurovat. Takže vy musíte být fanda, musíte být trošku jako kdyby geopoliticky orientovaný na to, že chcete podpořit Evropu, naši soběstačnost, že chcete, aby ta data měla daleko větší šanci, že neutečou tam, kam nechcete. Když člověk tiskne stáhnutý figurky, je to úplně jedno. Jo? A já nechci zase podsouvat automaticky, že se to musí dít, ale v čínském zákonodárství je dáno, že každá firma na vyžádání musí spolupracovat se státem, s komunistickou stranou. Že každá firma, která je požádána, musí vydat data, bude-li požádána. Takže my si můžeme 1000krát říct, proč by to dělali, proč by v tom měl být zájem, ten zlý zájem tam ani být nemusí, ale přesto bychom měli teda myslet na to, že jestli chceme být soběstační, tak bychom měli podporovat i ty české a západní výrobce, protože až jednou se někdo rozhodne a řekne, nevím, jestli jste zaznamenali tu kauzu v Norsku autobusu, existuje, že ty autobusy v sobě mají skrytou SIM kartu a neustále odesílají někam data, každý ten autobus. Takže z toho jako vytahovali SIM karty a komunikační moduly, nebo když si v Číně koupíte chytrý vysavač, který vám skenuje ve 3D vaši domácnost, opravdu jako i na tom vidět, kde máte jaký spotřebič a jaké dveře, no tak co uděláte? Tak jeden chytrý programátor ten vysavač vzal, zakázal mu komunikovat ze sítí a vysavač se s ním rozloučil, že pokud nebude připojený k síti, tak prostě nebude fungovat, jo. Takže na vysávání jeho prachu potřebuje Wi-Fi na případní do Číny. tak, jo. Jako je to svým způsobem logický, protože jako oni ty data nějak zpracovávají, používají, jako je to něco za něco, jo. Čím levnější produkt, tak tím vlastně, když je něco zadarmo, produktem jste vy, jo, jako známá věc. A když jsme u té geopolitiky, my máme teďka poslední možnost u těch aut, stejně jako u těch 3D tiskáren, u všeho ostatního, říct si, zaplatím já, když budu budovat tiskovou farmu v podniku, zaplatím já radši Evropany? A co mi ti Evropani nabídnou? A dneska, když jsem se prošel před měsícem a kousek po strojírenském veletrhu, tak úplně jako bez nějakých emocí a ptal jsem se, máte problém s čínskými robotama nebo ne, tak většina mi ve firmách řekla, nám je to jedno. Oni stojí polovinu. No, a to není nic proti čínským robotům. Jo. To je, jako můžeme si říct otevřeně, že prostě desítky let tady evropští výrobci žili jako v bavlnce, nikdo jim moc nekonkuroval a viděla jako na obráběcích strojích a podobně. Když se máte, kolik je marže na 3D tiskárnách a na obráběcích strojích, tak se pohybujete v úplně jiném vesmíru, protože prostě tu konkurenci neměli a teď ji mají. Já bych tady k tomu dodal jednu věc, to podceňujeme více, než si myslíme. Dostanu se potom jako poslední části našeho rozhovoru, ale já jsem si doma chtěl udělat nějaké jako lepší osvětlení a dálkové ovládání, no, tady lampičku a jak mám fyziku, tak jsem si ty teploty hlídal a podobně. A teď jsem přišel na to, že ty vypínače na dálkové ovládání už skoro nejdou koupit, ale poměrně dobře jdou koupit vypínače na Wi-Fi. Já jsem si říkal, já nebudu vypínat, já nepřijdu domů, a ono to jako skočí, že přijdu domů a tady si zatopím, tady si rozsvítím, jo, všechno Wi-Fi a jsme u toho. A já už v podstatě pak jako přehled. Já už to tak skoro mám. Pak je téměř jako přehled o tom, kolik jí trošku toaletního papíru se zkoušelo. Vaše síť je zabezpečená jenom tak dobře, jako je zabezpečené to nejslabší zařízení v té síti, jo. Já si pamatuju, před 2 lety jsem přijel někdy v té vánoční době a koupil jsem si světla v IKEA, ty světla, co mají vlastně ten vypínač, který si můžete nalepit někam jinam, to znamená, nemusí člověk sekat pro další lampičku místo. A první, o co mě požádal, ten vypínač, který funguje na tu jednu plochou baterii, tak aktualizoval firmware. Ten vypínač, aby líp fungoval. A v tu chvíli jsem si říkal, aha, a už je to tady, jo, vypínač na světlo se mi aktualizuje, což jako super, já jsem s tím jako... Ne, on si to nikdo neuvědomuje, protože dneska v podstatě se to říká v ukázkové hodině někde, dneska se mnou komunikuje ventilek v pneumatice. No, ano.
Má málo tlaku. Prostě on to někde pochopil. I na horském kole dneska si koupíte duši, kdy vám to hlásí přímo do toho cyklopočítače, jaký máte tlaky v gumách. A není to jako sci-fi, jenom to můžete koupit. A když mám toho sci-fi, tak to uvést. To jsme už nějaké velké báječné téma, to se teďka říká, co řešíme. To kontrolní kameru, se ty znamená, že my to uzíme 5%. Aby si opravdu běží, a v těhodě, pak jsem za kliky. Dobrý. Takže Tyčkáme na zdeníta, zarazíme to na to. To je na dvě, musíme to ještě vydrží. do čtvrtka se má Ukrajina vyjádřit. K ruskému návrhu, jak jsme se dneska dozvěděli. My jsme to říkali dneska odpoledne k ruskému návrhu. Ono je to celkem jedno, jak já si myslím, že ti Američani udělali metodou nejmenšího odporu. Je celkem jedno, jestli je ruský nebo americký. Tady jde o to, jestli je vůbec akceptovatelný, dobrý, nebo jestli má vůbec smysl se o tom bavit. Jo. Prostě já si myslím, že to je česká evropská chyba. My začneme analyzovat, kdo to vymyslel, ale Ukrajinci zajímá, co to tom je. Jo. Ono je celkem jedno, kdo to vymyslel. Prostě je to na papíře. Ano. Tak jestli Kdybych se mohl vůbec jako rozpovídat, jak Třetí tisk momentálně pomáhá na Ukrajině a jak pomáháme my. A nemůžu jít do detailů, ale můžu říct, že i v Česku se třeba 3D tisk, to je obrovské množství dronů. Součástí dronů jenom takových těch malinkatých jednoúčelových zabijáckých, ale i takových těch velkých. A spousta českých firm jako pomáhá na Ukrajině, ale neuděláte nic s tou hamižností. My známe případy českých firm, které prodávají speciální díly přes Kazachstán, přes Čínu, přes Turecko, které samozřejmě v Rusku se používají pro sestrojování vojenských vozidel, dronů a podobně. A přesto se tam ty díly přes všechno dostaly. A my si řekneme, ono se to přisuzuje, a ty nevím, jestli Churchillovi nebo, ne, Leninovi se teda falešně přisuzuje ten citát, že nás pověsí na lanu, který jako si od nich sami koupíme, jo, nebo který nám sami prodají ti kapitalisti, tak na tom laně je pověsíme. Ta hamižnost je naprosto, nebo jak to říct, nedostatek charakteru překoná jakoukoliv technologii, jakýkoliv zákon. Takže já můžu říct, nebo nemůžu říct, ale věřte, že kdybyste viděli, co všechno se v Česku, i třeba Ukrajinci v Česku, jak pomáhají vlastní zemi z Česka, jak se tam ty nejmodernější technologie používají, protože zase já jsem s nimi mluvil a tam to funguje tak, že když někdo velmi zásadního vymyslí, co může změnit tu rovnováhu, tak má na to 4 týdny, protože za 4 týdny to ten nepřítel, ať jeden nebo druhý, má taky. Takže oni musí neustále jako kdyby vyvíjet a je to svým způsobem jako i boj těch technologií, ale hlavně je to boj těch mozků. Jo, protože jestli jste někdy teďka viděli, jak fungují drony, oni samozřejmě, aby nebyly rušeny, tak zase mají optický vlákno, desítky kilometrů optického vlákna. Možná jste viděli ty záběry, že ta bojová zóna je v podstatě posetá pavučinou optických vláken, to jdete takhle a zvedáte to a vlastně ta styčná zóna je zónou nikoho. Protože ty drony a ta moderní technologie, teď se budou nasazovat teda i automaticky působící zbraně, které budou automaticky vyhodnocovat, na koho střílet, tak na koho ne, tak se z toho opravdu stává ta válka, kde člověk je v těžké nevýhodě. Jo. A já se toho samozřejmě jako kdyby velmi bojím. Ta otázka byla politická, jako jak by měli reagovat. No, Evropa se musí postavit na vlastní nohy. My bohužel nemáme tu sílu a já nejsem žádný euroskeptik, já jsem za to strašně rád, protože největší historická síla Evropy podle mě, a i teda podle historiků, co jsem četl teďka nedávno, je v té různorodosti. My tím, že jsme tady měli tak obrovskou konkurenci, tak jsme vlastně z Evropy byli schopni, nebo my ne, ale Evropané kolonizovat celý svět. My tu různorodost stále máme, byť je teda přikrytá Evropskou unii. My se těžko na něčem dohodneme, ale my bychom z té různorodosti měli čerpat.
protože různorodost a vzájemná konkurence je vždycky silnější než nějaký monotematický režim, když se něco řekne. Ano, je daleko pro Čínu, je daleko jednodušší, když komunistická strana před 20 lety řekla, hele, nebudeme vyrábět ty spalovací auta, protože my to moc neumíme a jako kopírovat to, jo, dělají si z nás srandu, nikdo to nechce kupovat, tak si prostě na tehdy na první a další 5letku řekli, hele, vyvinem ty elektrický. Jo. Dali do toho spoustu peněz, vzájemně si konkurují, dneska v Číně prodat auto jako leda pod cenou, protože ta konkurence je obrovská, ale válcují nás a můžou nás převálcovat. Jo, a co se stane samozřejmě, až nás převálcují, no my už to nebudeme umět a budeme muset. Jo. Takže já to ukončím, ale já strašně trpím, když tady populisté říkají, že máme být potravinově soběstační. Ano, tak fakt jako banán, mango si tady nevypěstujeme, jo. Ale my bychom měli být hlavně technologicky soběstační, anebo prostě v tom evropském svazku najít si partnery, protože ani ty zeminy nerostný tady nemáme, že jo. Najít si partnery, aby jsme prostě byli schopni tohle vyrábět, jo. Z naší šéfky sněmovny si dělala opozice srandu, když jela do Tajvanu domlouvat fabriku na čipy, jak my za to jednou budeme rádi. Jo, pokud se tady budou vyrábět čipy, třeba i jednodušší. Jo, ale vemte si, za covidu byla čipová krize, každá automobilka normálně, automobilky kupovaly pračky, hotové pračky normálně z obchodu, který, jo, jestli jste to viděli, z kterých opravdu tahali tu desku, celou pračku potom vyhodili a tu řídící desku dávali do auta. No, prostě úplně jako divný. A my bychom si teda měli uvědomit, že ani v Americe, ani v Číně nás nikdo teďka nepodrží, pokud to nebude v jejich zájmu. No, to byl jako ten můj dotaz v tom, ten poslední, že já jsem jako velký reálný kritik čistě aplikované vědy. A protože všechno tady je, ale nic se nedělá, nic se neprodává, nebo nic se nevyvíjí. Já si myslím, že ve spouště odvětví nám jel vlak. Jsme jako za poslední 20 let byli ve velké pohodě. Zrovna tady ty čipy, myslím si, že tady na co bylo navazovat, ale já teda k tomu ty tajvanské favorice moc nevěřím, já bych se přiznal. Tak já skočím k tomu 3D tisku. Já jsem říkal, že na každé české univerzitě jsou technologie za desítky milionů korun 3D tiskařský, takže jsou tam úžasné tiskárny na kovy, jsou tam úžasné tiskárny na kompozity, i tady na ty pryskyřice a nevidím tak velký zájem českého průmyslu o tu spolupráci vůbec jako technologickou. Mám tam jako přátelé, mám tam známé, kteří jsou fakt jako nachystaní, můžu říct třeba Vysoká škola technická Báňská univerzita Ostravy. Tam mají tak úžasné technologie a fakt jsou připraveny na ty firmy, které říkají, no a vrátí, to tak jako skáču a skoro, že mě se vrátím, to jsem říkal, jsem už právě popsat to, jak jsem říkal, tam tu vtipnou story s tím manažerem, jakoby jak teda nastavit ten mindset, že to je podle mě ta odpověď, že jo, aby jsme se zabývali o těch technikálích a o tom všichni, kdo něco má, nemá, jo, protože přeci to řešení v tom, pohledu manažera, no, jak manažera, tak vlastně i třeba spolupráce státu, jak nastavit to, aby byla ta změna mindsetu a vytěžme pro naší ekonomiku, pro blahobyt naší země, co nejvíc, třeba konkrétně z této inovace v podobě 3D tisku. Jo, co se musí změnit v těch lidech, nebo případně i jak je víc, jo, o tom jde tu cestu. Podporujeme multioborové vzdělávání, jo. Určitě jste, já to vemu takhle z kraje, určitě jste zaslechli od kapitánu našeho průmyslu, proč se vyučují sociální vědy, proč neučíte všechny, proč neženete všechny na průmku, nám ty lidi strašně chybí, jo. Já se tomu vždycky strašně směju, protože i na vysoké škole jde hlavně o to naučit se, učit se. Udělat si ten mindset. Jasně, když ho máte technický, máte v tomhle oboru obrovskou výhodu, ale daleko důležitější je tam ten multioborový záměr. Jo, jak ty technologie se přesahují, jak která funguje s něčím. Už to někdy viděl, tu 3D tiskárnu, dokážeš si to představit? Je to stejný u toho, byl ses někdy podívat na soustruh? Víš, jak funguje koza? Víš, jak funguje soustruh? Na začátku té diskuse, no. Když jsme to asi 50 let, co se říkalo, že v běžný pracující se bude muset minimálně jednou kompletně rekvalifikovat za svůj život. Ano. A tady je
já to teda řeknu, že ty jsi to neslyšel, ale všichni naši posluchači už to uslyší v předchozím díle. Já jsem prostě přišel na takovou myšlenku, že jak teďka odešla, bohužel, ta Dana Drábová, že jak jsou všechny ty poloteplý, polopolitický místečka, což je v podstatě i tohle místo. Tam v podstatě může být takový ten profesionální manažer a jenom to řídit, ten dohled nad jaderným výzkumem, nad jadernou bezpečností. Ale já jsem prostě postřehnul, že jsem jako, možná už se to děje, ale myslím si, že neslyšel jsem, že by byl nějaký velký přeplak, že by si o to někdo rval o tom města. A vycházím z toho, že na to musí člověk doopravdy něco umět. A navíc je to tou odpovědností a takovou tou marketingovou odpovědností, přece jenom je to jádro, je to strašně důležitý místo. Vystudoval. Já si prostě pořád myslím, o to vždycky říkám, vždycky se mě někdo ptal, dělejte něco. Jako, co máme dělat? Já říkám, dělejte něco. Oni, a co? Já říkám, dělejte něco, ono vás to jako dovede k tomu, co máte dělat, ale dělejte něco. Takže já tady říkám, studujte něco, vystudujte něco. Syn Klause, ten, co byl ředitel gymnázia, toho já jsem nevím, jak se k němu stavit, ale za tohle, co řekl Lobiu, studujte něco, co vysvětlíte babičce. Nestudujte politologii, nebo nestudujte teologii, běžte na faráře. Nedělejte, jsou všechny ty andragogiky, ono jich má být pár, ale je na to taková jednoduchá. Dělejte něco, co vysvětlíte babičce, buď dělat stavaře. Udělejte teorii staveb, nebo něco takového, nebo organizaci. OK. Je na to jednoduchá poučka, nestačí vědět, musí se to udělat. Ono v angličtině to zní líp. Mimochodem po 10 letech osvěty 3D tisku v průmyslu, já vlastně před 2,5 měsíci jsem odešel z velmi zajímavé společnosti, která se 3D tisku věnuje a šel jsem právě, nebo mým záměrem je pomáhat firmám v té implementaci, protože mě už taky po 10 letech nebaví jim říkat, jak to mají dělat, když jako kdyby ta pozornost je jedním uchem tam, druhým ven, co si bude vykládat, dokud je to nepálí, tak to nikdo nedělá. Ale já řeknu jednu dobrou zprávu. Jo? Já si myslím, že to je velmi dobrá zpráva. My díky tomu, že máme tu jednu firmu, která ty 3D tiskárny tady u nás v Česku dělá, tak je tady obrovská komunita takových těch nadšenců, těch modelářů, vláčkařů. Jo, samozřejmě ta komunita je různobarevná. Staří svazarmovci. Staří svazarmovci, jo. Řadím, no. Jo, hele, ale tak jako to je přesně ono, ale lidí, kteří jsou schopni o tom přemýšlet, něco si bastlíři, jo, elektronici. Víte, co to znamená svazarm? Já to vím, jo, já jsem... Nevím, ale teď mi v hlavě jde to svaz a arm takový trošku. No, svaz pro spolupráci s armádou, ale to byl, jako pozor, to opatrně to je takový let, ale to v mnoha odvětvích dosahovalo vynikajících výsledků, protože to byl v podstatě jediný organizovaný způsob, jak ty hobbyisty podpořit. A vůbec, jak se k těm technologiím dostat, jo. Já si to ještě materiál. Ale bych to rád upřesnil, protože vždycky se dostanu takovýhle téma, který je takový, bych řekl, může být třeskavý. A rád bych našim posluchačům vysvětlil, že tady nikdo zase nevím zastávat svazarmu, ale že to je jenom jako asi mížitelné, jak to zložní, tak mě navodili na to, co mají zvykl, že jenom tady je obrovská skupina a teďka se zase bojí říct slovo armáda, ale je to téměř armáda. Tady jsou ti pastlíři, já můžu říct jako jednu věc. Ono před pár lety, já mám strašně rád vojenskou techniku, lepil jsem tanky, německý, ruský, americký, letadýlka, prostě mám tu techniku rád jako tu techniku, ne to, co se s tou technikou dělalo. Já jsem ještě za covidu jsem ještě pořád měl třeba český obranný průmysl a řeknu to natvrdo, za bandu lidí, kteří vydělávají na cizí bezštěstí. Já tohle beru všema 10 zpět, protože já za poslední roky, kdybyste viděli, a o těch lidech se nikdy možná ani nedozvíte, kolik lidí pracuje na obranné schopnosti naší republiky, nejsou vidět, nejsou to politici, dávají do toho všechno, co mají a jsou to velmi chytří lidé. Snaží se i ty politiky jako kdyby držet, protože jim závisí na té naší bezpečnosti. I velká část toho obranného průmyslu jsou lidi, kteří jsou přesvědčení o tom, že pomáhají.
Jo, jasně, tak můžeme se bavit, jestli je to etický nebo ne, jestli tom, kolik prodali zbraní do Afriky jedné i druhé straně. Ale já bych se strašně ohradil to, co dneska jako jsou osobní útoky. I já jsem ho zažil, když jsem mluvil pro Českou televizi z vojenského veletrhu, krátce o 3D tisku. Jste ti štváči, vy vymyslíte technologie, aby se ty lidi vraždili ještě efektivnější. A já jako úplně jsem z toho byl potom jako špatný a říkám, to je tak jako velký nepochopení, jo. A přece nevyvíjíme technologie proto, aby jsme líp někoho zabili, ale a my jsme v tom v Česku fakt nejsme dobří v přemýšlení, jako chránit sebe. My přece ty technologie zlepšujeme proto, aby jsme byli schopni lépe se bránit, aby jsme byli aspoň o pár kručků před těmi, co prostě nás chtějí buď z jedné strany teda zotročit, anebo z druhé strany rovnou jako fyzicky poškodit. Ať teda zůstávám diplomatem. Tak přece se nemůžeme na všechno dívat, že zbrojení je špatně, že technologie jsou špatně. Jo? Můj apel je, prosím, podívejte se na to z druhé strany. Ty technologie nám můžou pomáhat. Jo? Je to nástroj. Prostě je to nástroj. Ta stejná tiskárna může tisknout speciální díl do rakety, která někoho zabije, a speciální, já nevím, kloubní náhradu, která prostě někomu zachrání život. Dívejme se na ty technologie opravdu jako na nástroj, který nám můžou pomoct. Buďme jako chceme, nebo mějme záměr, že ty technologie budeme ovládat. Protože my budeme napředu, my budeme moct určovat, co se s těma technologiemi bude dělat. Nechtějme být prostě hloupá montovna, kde nám řeknou, co máme smontovat, něco nám přijde, si to odvezou. Chtějme být ti, co to opravdu vyvinou. Jo, protože to je strašně důležitý, když ty děti budou mít ten vzor, hele, tohle auto udělal český designer. Jasně, pro německou Škodovku, no tak, jo, ale vyrábí se to u nás. Oni tomu mohli něco dát, jo. Na těch vysokých školách, dneska už i na středních, je to teda velmi často ze spodu, ale ta výuka aditivní výroby je. Jo, ti studenti si na to můžou šáhnout, jo. Co pro mě, já jsem říkal, dejte mi do ruky tiskárnu pryskyřic před 20 lety, já už bych nikdy nevylezl z domu. Já už bych to do té dilka kompletně prostě tisknul a dělal.